člověk najednou zjistí, že už s tím vlastně nevydrží, že už ho to přemáhá. No a teď je otázka podle povahy okolnosti a tak dále, blablabla, jestli dělá tohle nebo tohle, ale protože my mluvíme tady o té cestě sebepoznání a mluvíme tady o určitém tom poznávacím procesu, tak v tu chvíli nastupuje ta cesta. A přijdete-li na terapii, tak si samozřejmě vyslechneme ten příběh, ty vnější podmínky, ty okolnosti, ten symptom, ten afekt a půjdeme po tom afektu do toho vnitřního světa. A budeme se snažit rozlišit komplex, tu psyché, která působí na to vědomé já, na to ego. Ale musí být připravený vědomí. Protože za normálních okolností se to vytěsňuje nebo to posedne. Takže musí existovat nějaký tělocvik, nějaká fyzikultura, nějaký řemeslo, který pomáhá budovat to vědomí tak, aby bylo schopno pozorovat ten komplex, pozorovat tu emoci a zvládnout tu emoci. To znamená, že tady nastupuje že tady vlastně je potřeba určitý tělocvik, když to řeknu zjednodušeně. To není vůbec závislý na doktorátech, ani to není závislý na studiu vysoké školy, ani to není závislý na tom, jestli mám za sebou 4 dášany, nebo nevím co, ale na tom, že mám na prdeli odseděno a pracuji na té všímavosti, spojuju se s tím tělem a spojuju se s tím přítomným okamžikem a jsem schopen takového tak uzemněného vědomí a jsem schopen vnímat existenci té emoce, připustit, že ta emoce se dříve, než se projeví ve vnějším světě, už pluje mým vnitřním prostorem a jsem schopen se na ní podívat a objektivizovat ji. Ne, že řeknu, jako budu si držet furt dobrou náladu, nějaký emoce, na co, nevšímejte si toho. Mám tady dobře na tím dnešním divadelním představení. Jo? Ne, tak přesně obráceně. Všimněte si toho, že pluje emoce, že k vám přichází a že po vás něco chce, že nese nějaký obsah. Že nese nějaký obsah. Má to obrovský význam. Nejen pro náš osobní život, ale pro ten celý proces, protože ten proces jednocení na osobní úrovni vnímáme skrze emotivní stavy, které přináší naše komplexy odštěpené části psyché. Pořád dokola. V tom není žádná věda. Věda je v tom, že to je bolestivý a že to přináší utrpení. Ale utrpení je prostý opak štěstí. To taky není žádná vlastně jako, to taky vlastně není žádný jako plus. Se budeme ptát jako anděli můj, tak se ptám, jestliže duše bolavá, tak čistá. To není vůbec pravda. Bolavá je u špinavce i u čistého. Prostě jako bolí, protože ty konflikty a ty emoce a prostě všechny ty nepříjemné stavy prostě přináší určitý způsob utrpení samo o sobě, a to se nebavíme jen o komplexech, ale tady ještě nějaká objektivní psyché, nebo jsou tady ještě nějaké dokonce jako objektivní jevy, které souvisí přímo s dynamikou a se strukturou našich prožitků jako takových, aniž by jsme se ptali na jejich obsah. Takže ten problém není v tom, že bychom nebyli schopni tu všímavost utvářet. Ten problém není v tom, že bychom nebyli schopni nějakým způsobem na tu psyché nahlížet. Ten problém není v tom, že bychom ty schopnosti v sobě neměli. Ten problém je v tom, že to naše chtění se ubírá úplně jiným způsobem. Že podléhá té bezděčnosti, toho lpění na tom příjemném životě. A to je vlastně ta pro to neprobuzené vědomí, je to vlastně ta největší komodita. Protože tím se poměřujeme, tím se zařadíme do tohohle světa, do tohohle života. Já bych si neříkám, že ta kultura je špatná nebo dobrá, ale říkám jenom to, že to je velmi nevědomý a že to je vlastně primárně bezděčný způsob. To znamená, že ten z naší vůlí nemá vůbec nic a z rozlišování vůbec nic společného. A jestliže tady nějaký rozlišující princip, který je nejvyšší maskulinní princip našeho psychického života, jestliže tady existuje nějaký řadící druh, který je schopen, skrze který jsme schopni rozlišovat, skrze který jsme schopni reflektovat, skrze který jsme schopni si uvědomit motivy vlastního jednání, tak se už blížíme k tomu etickému pólu bytí a k tomu
v té schopnosti nést zodpovědnost za vlastní život. Ale musíme se setkat s vlastními emocemi. Protože emoce jsou základem konfliktu a konflikt je základem dynamiky vývoje. Je základem ontogeneze, to znamená psychického vývoje, nejen jedince, ale všech ras, všech kultur a lidstva jako takového. To znamená i toho kolektivního prvku. A jestliže dochází